Tak dobrý den. Já vás vítám na své přednášce Nástrohy a překvapení implementace myaID ID do aplikací třetích stran. Moje jméno je Adam Beneš a spolu s kamarádem Jirkou Antoniu, kterého zdravím do Dánska na stream, pokud se dívá, jsme nastoupili do CZNICu na letní stáž studentskou, v rámci které jsme překvapivě implementovali myaID ID do aplikací třetích stran. A dneska bych vám o tom rád něco pověděl. Tak, podíváme se na to, co je moje ID, pokud ho někdo nezná, někdo o něm neslyšel. Jaké má výhody jako single sign-on metoda. Potom se dostaneme konečně k dostupným způsobům implementace a povíme si o možných problémech s vývojem single sign-on pluginů a něco o tom, jak jsem málem moje ID rozbil. Uh, co je to moje ID? Moje ID je poskytovatel internetové identity, uh, což by se dalo popsat jako soubor osobních údajů: uh, jméno, příjmení, e-mail, korespondenční adresa, fakturační adresa. A je to vlastně způsob, jak se můžete pomocí jednoho uživatelského jména a hesla přihlašovat na spoustu internetových stránek. Na e-shopy můžete se s nimi dostat i do služeb veřejné zprávy. A jeho hlavním benefitem je, jak už jsem řekl, jednoduchá registrace u nových služeb, stačí vám znát uživatelské jméno a heslo. A můžete se vytvořit účet u jakékoliv služby, která moje jí podporuje aniž by se, se u ní museli registrovat novým uživatelským jménem, heslem, ověřovat si e-mail a tak dále. Moja ID podporuje standard OpenID Connect a podporuje také standard SAML, který je tam hlavně kvůli té státní správě, protože do vlastně za bezpečnou verzi XML. Moja ID má následující výhody. Jako první bych zmínil bezpečnost přihlašování protože na rozdíl například od Google, který mnoho lidí používá jako single sign-on metodu, Moje ID je zpravovaná společností která zpravuje i domén, domen, takže to zabezpečení je tak vysoké, jak jenom může být. Proudu vaše data nikomu nepředáváme. Můžete si do moje ID účtu přidat ověření přes hardwarové software klíče, já tam mám ty hardwareové hlavně, proto, že například uh, s klíčem GoTrust IDEM, uh, který podporuje FIPS uh, úroveň 3, um, se můžete dostat i do uh, účtu pro zprávu státních dluhopisů, což uh, zatím žádná jiná služba v České republice nedovoluje, nedovolují to ani bankovní identity. A právě moje ID uh, s touto úrovní zabezpečení uh, vám to umožní. Uh, Moje ID podporuje tři úrovně zabezpečení. První je nízká, kterou v podstatě nemá cenu zmiňovat. Tu dosáhnete, jakmile si moje ID účet založíte, ale má cenu se bavit o úrovních značná a vysoká, ke kterým je potřeba přidat nějaké dvoufázové ověření. Pro úroveň značná je to buď hardwareový klíč z úrovní FIDO 2, nebo softwarový klíč v telefonu, podporuje i Windows Hello, a potom je tu právě ta úroveň vysoká, která je zatím využitelná jenom pro práci se, s účtem pro zprávu státních dluhopisů, ale věřím, že se najde nějaká další implementace, která ji využije. Dalším benefitem, které moje ID má, je, že umožňuje kontrolu nad předávaným údajem. Pokud se někde registrujete pomocí Google, tak předáte v podstatě všechno, co o vás Google ví. Tady u moje ID to není pravda. Můžete si zvolit, které údaje služby předáte. Ona si může některé vyžádat jako povinné. Například pokud máte e-shop a chcete implementovat moje ID, můžete si říct, že chcete vyžadovat korespondenční nebo adresu bydliště. A pokud vám ji uživatel nepředá, potom s tím nakládáte nějak jinak. Může si ověřit pravost údajů, pokud jste uživatel i pokud jste zákazník MyID, nebo pokud jste třeba e-shop. Tím způsobem, že se uživatel ověří na nějakém typickém checkpointu, přijde s občankou, ověří své údaje. U Google se například věk ověře tím, že tam nahrajete číslo své kreditní karty, což mě osobně nevyhovuje, a právě moje ID vnímám jako takovou příjemnou alternativu, že nikomu nemusím dávat svoji, svoji kreditní kartu, abych dosa, dokázal to, že jsem plnoletý. Teď už se tedy dostaneme k jednotlivým způsobům implementace. Jako první platformu, pro kterou budeme moje ID implementovat, jsme si vybrali WordPress. Je to nejrozšířenější zprávce obsahu na světě. 43 světových webů podle statistik WordPressu běží právě na něm. V České republice je to 63 A taková poznámka, která se, kterou pochopíte později v přednášce o. Povídá tomu úroveň dokumentace. To, že je WordPress největším správcem obsahu na světě, něco znamená a dokumentace k němu je podle mého názoru velmi zdařená. Běží na něm WordPress plugin WooCommerce, který využívá zhruba 20% českých e-shopů, takže to byl taky důvod, proč to implementovat především do WordPressu. A uh, takovým třetím největším důvodem bylo to, že pro něj už existuje funkční plugin, takže nám stačilo jenom ho zdokumentovat, nemuseli jsme nic psát. Uh, do něj um, je, trošku, je trošku těžší ho správně nakonfigurovat. Uh, potřebujete uh, Client ID a Secret, což uh, vyžaduje každá, uh, každá služba, která uh, moje ID implementuje. Uh, stejně tak Scope, který předává nebo který uh, nastavuje. Které oblasti informací chcete o uživateli uh, získat? Uh, především je to e-mail, uh, profil, který obsahuje jméno, příjmení, přezdívku, nemá ID a tak dále. Uh, můžete vžívat jeho telefonní číslo. A to je asi uh, z těch nejůležitějších všechno, protože uh, adresa bydliště, korespondenční adresa, to jestli je uh, uživatel studentem, tak všechno obsahuje profil. Potom konfigurujete endpointy, což je taková uh, nutnost úplně pro každou službu, proti čemu se budete ověřovat. Pak jsou tam klíče zpracování identity. Uh, na, tom se, uh, na tom jsme se s Jirkou na dost dlouhou dobu zasekli, protože jsme používali defaultní hodnotu subobject, uh, dlouhý, uh, dlouhý řetězec čísel a písmen. Předpokládali jsme, že tím způsobem budeme moct uživatele identifikovat jednoznačně. Ale pak to všechno spadlo. To byl právě moment, kdy jsme moje ID málem rozbili poprvé. Uh, ukážu potom, jak. Uh, mus, uh, museli jsme zvolit jako klíč identity e-mail. A taková výhoda, kterou bych rád zmínil, tento plugin, uh, protože běží na WordPressu a uh, je open sourceový, je dlouho vyvíjen, uh, tak má hooky. Pokud nevíte, co jsou ve WordPressu hooky, je to možnost, jak se napojit uh, přímo za běhu do nějaké metody, kterou WordPress provádí, uh, vzít si něco nebo naopak něco WordPressu předat a potom ho nechat doběhnout. A my jsme využili hook pro umístění tlačítka přihlášení, uh, protože defaultně umistě uh, tento plugin uh, přihlášení do formuláře přímo WordPressu. Ale s tímto hukem si ho můžete umístit kamkoliv na stránku do hlavičky, do patičky je to úplně jedno. Tak to vypadá konfigurace samotného rozšíření. Nemyslím si, že je nutné tady u toho nějak dlouho zatrvávat. Jenom si všimněte, že jo. tady všude jsme museli použít e-mail, i když defaultní hodnoty nám ten plugin nabízí úplně jiné. Takže to může být taková, uh, takový zádrhel, ale nakonec jsme to zdárně, zdárně zvládli a pokud by někoho implementace zajímala, tak tady na uh, QR kód uh, najdete dokumentaci k celému pluginu, uh, to, jak ho nakonfigurovat nebo to, jak jsme ho nakonfigurovali my. A věřím, že uh, to s tím potom každý z vás zvládne, pokud byste chtěli. Uh, k WordPressu se váže ještě uh, jeden plugin, který jsem napsal, neapproved uh, ne -approved comment, uh, kterým jehož hlavním uh, účelem má být demonstrovat to, čeho jste s mojí schopni. Uh, ověřuje to, jestli je, člo je uživatel moje ID ověřeným uživatelem, což znamená to, že má svůj moje ID účet spárovan buď uh, s identitou občana, nebo uh, se napojil na uh, právě národní identitní autoritu. Uh, a ten plugin, který jsem napsal, umožňuje to, že na svém WordPressovém bloku můžete uživatele, kteří se přihlásí přes moje ID, nechat automaticky schvalovat jejich komentáře. To v praxi znamená to, že pokud máte nějaký blog, máte tam umožněnou registraci přes moje ID, uživatelé vám tam komentují, tak musíte každý jeden komentář manuálně schvalovat. Pokud se vám přihlásí uživatel, o kterém víte, že skutečně existuje, že to není nějaký internetový troll, který se vytvořil 50 moje ID účtů a chce se tam přesně přihlašovat, aby se po každé vydával za někoho jiného, tak s tímto pluginem víte, že skutečně je to nějaký člověk, který někde existuje a komentuje člověk, ne robot. Uh, tady mám tak na odlehčení uh, menší mem. Uh, pokud jste někdy použili moje ID a přihlašovali jste se s ním do nějaké služby, to okénko je pod, uh, celkem malé a občas se stane, že se úplně až dolů, kde je právě e-mailová adresa a pokud jste předtím klikli na zapamatovat přihlášení, tak nemáte šanci se do služby přihlásit. Pokud nevlezete do zprávy moje ID a ve službách tam tuto službu neodstraníte a nepřihlásíte se znovu. To se nám během vývoje stalo tolikrát, že jsme si radši napsali plugin, který nás pokaždé nutil ty údaje znovu předat a tak jsme nemuseli po každé službu odstraňovat ve zprávě služeb, ale pokud jsme zapomněli třeba zakliknout e-mail, jenom jsme při příštím přihlašování se scrollovali kousek dolů a tam jsme e-mail zaklikli. Tento plugin je dostupný na našem GitHubu, pardon, GitLabu v texti s ostatními pluginy, na které potom, potom odkážu, takže pokud byste ho chtěli použít, tak budete mít možnost. Dále bych rád uh, řekl něco o správci uh, obsahu Drupal, uh, pro který už také existoval funkční OpenID Connect plugin. Uh, konfiguroval se velmi podobně jako ten WordPressový, uh, akorát jste nemuseli zadávat žádný identitní klíč, uh, takže v mnohých ohledech byl celkem jednodušší. Uh, snažíme se svojí upravenou verzi, kde už jsou nakonfigurované endpointy a scope, takže uživatel musí zadávat jenom klienta IDI secret. Tuto verzi se snažíme meržnout do upstreamu oficiálního pluginu. Ten merge request nám tam vesí tři měsíce, já věřím tomu, že nám ho povolí, ale uvidíme. Pokud nám ho nepovolí, tak stále máte možnost tento plugin využít s ID normálně běžnou konfigurací. Jediný problém, který jsem s tímto pluginem měl, je, že je potřeba umístit login button, neumístit ho sám, ale to se dělá poměrně jednoduše. V podstatě um, vyberete že možnost, že chcete umístit nějaký prvek na stránku, tam už je zvolené tlačítko a jenom řeknete, že chcete tlačítko právě do této služby. E, můžete mít možná menší problémy s instalací, protože plugin se instaluje přes PHP Composer, e, se kterým já jsem se půl hodiny hádal, než jsem mu řekl, že chci tuhle verzi pluginu pro tuhle verzi Drupalu. E, doufám, že to nikde nebudete muset absolvovat, ale pokud ano, tak, e, tak vám přeji pevné nervy. To je asi jediný problém, který jsem s tímto pluginem měl. Jinak si myslím, že jeho konfigurace probíhá e, relativně jednoduše. Pak bych e, už se dostávám k pluginům, které jsme museli psát sami. E, Psala je tedy hlavně Jirka, protože právě pro OpenCard e, byl nejstarší plugin, nej, nejnovější plugin 6 let starý, což e, ve vývoji softwaru je pravěk. A 6 let starý plugin bohužel nefungoval, takže jsme napsali vlastní. Uh, kam uživatel zadává jenom uh, credentials, scope, který chce uh, službe předat, a endpointy, proti kterým se ověřuje. To má tu výhodu, že uh, můžete plugin použít pro jakéhokoliv zpráv, uh, zprávce identity nebo poskytovatel identity, nemusí to být moje ID, takže je plugin využitelný i v zahraničí, kde se moje ID nepoužívá. Uh, instalace do OpenCartu je trošku složitější. Musíte nahrát balíček, který se musí jmenovat specifickým jménem, povím na konci v sekci s problémy. Musíte potvrdit, že ho skutečně chcete nainstalovat, a potom se ve složité spleti roletek nějakým magickým způsobem dostat k tomu, že opravdu chcete aktivovat plugin v kategorii moduly. Nevím, proč je to zrovna takto, ale v OpenCartu to, to nepochybně nějaký důvod mělo. A pak až teprve můžete aktivovat. Takže tento plugin bych označil za velmi těžký ke konfiguraci. Nemůžeme za to, my můžeme za to Tím tímto se omlouvám. A vložení tlačítka pro přihlášení taky není zrovna jednoduché. Vyžaduje to úpravu šablon ve Twig formátu k čemuž potřebujete na server nahrát grafické balíčky pro tlačítko My ID, což se může ukázat jako problém, pokud nejste systémový správce server, na kterém vám OpenCard běží. Může se stát, že si uživatel OpenCartu prostě zaplatí u někoho hosting, nedostane k němu růta a potom má problém tam ty balíčky nahrát, což bych označil za takový nedostatek celé platformy. Ale ve výsledku asi jde o validní způsob práce s OpenCardem. Login můžete umístit podle našeho návodu na stránkách, které znovu máte na QR kódu. Do lišty nahoře v přihlašování, pokud se uživatel odhlásil, zobrazí mu to tlačítko přihlásit přes můj ID. Pokud je přihlášen, už tahle nutnost odpadá a tak, tak se tlačítko odstraňuje. Problém je s patičkou, protože ta se vyrendruje na začátku, kdy uživatel nebo člověk, který prohlíží stránku, stránku otevře a potom už se znovu nerendruje, takže tam to tlačítko bohužel zůstane celou dobu. Ale to je podle mě minoritní, minoritní problém. OpenK se konfiguruje celkem jednoduše. Zadáte OpenID a Client Secret. Endpointy jsou, jsou pro všechny služby stejné a uh, dokonce vám i vygeneruje uh, fallback URL, které potom potřebujete, když zakládáte službu Moje ID. Uh, potom bych se rád podíval na Jumlu. Joomlu, Joomlu uh, nevím, jak se to vyskluje, pardon. Uh, to je taky in-house open ID connect plugin, který jsme napsali, protože pro Jumlu neexistoval vůbec žádný. Uh, konfiguruje se stejně jako ty předchozí. Uh, instalace i konfigurace je podle mě velmi jednoduchá. Můžete využít uh, tlačítko pro upload uh, zipu na server nebo můžete uh, celý balíček nahrát přes FTP nebo SCP protokol. Uh, myslím si, že je lehce obtížné vkládání tlačítka pro přihlášení, protože Jumla neumožňuje upravovat uh, kód stránky, takže musíte vytvořit modul, který někam na stránce umístíte. Ten modul obsahuje obrázek, který uh, v sobě má odkaz, protože nemůžete uh, umístit jako modul tlačítko, musí to být skutečně obrázek, který se chová jako odkaz. Ale aspoň ho se umístit téměř kamkoliv. Zkoušeli jsme ho dát do sidebaru, do hlavičky, do patičky. Ve všech těchto místech to vypadalo celkem použitelně, takže si myslím, že tohle problém nebude. Tady je ukázka konfigurace. S tím, že zakládáte endpointy, založíte si službu a předáte jí client ID a secret. A v podstatě nic dalšího není potřeba. A jako na, poslední, to mám na závěr, Prestashop, což uh, byla taková třešnicička na dortu. Uh, již pro něj existuje plugin, ale je closed source uh, a nám přišlo, že pokud uh, člověk s moje ID až tolik zkušeností nemá, Uh, tak pro něj nemá úplně cenu si za nějakých 6000 tisíc koupit plugin, který potom třeba ani nebude chtít využívat. Takže jsme uvítali možnost uh, ho napsat uh, sami a uh, otevřít jeho kód. Uh, konfiguruje se úplně stejně jako předchozí pluginy. Uh, zadáte client ID a secret, uh, specifikujete scope endpointy. A není ani potřeba umístěvat tlačítko, plugin ho umístí sám do uh, lišty uh, hned vedle vlastně běžného způsobu přihlášení, takže uh, jsme ulehčili uživatelům práci v tomto ohledu. Uh, tak to se konfiguruje. Všimněte si prosím uh, možnosti Require Prompt. Uh, ta navazuje na plugin, který jsme napsali pro WordPress. Uh, frustrovalo nás tolik, že uh, si můžete zakliknout e-mail uh, a potom se nedostat, nebo nezakliknout e a potom se nedostává do služby, že jsme tuto možnost implementovali už do dalšího pluginu, který jsme psali a věříme, že snad aspoň někomu, někomu pomůže, kdo bude tento plugin používat, pokud někdo takový bude. Věřím, že ano. A teď už se dostanu k problémům, který jsme měli jak s vývojem, tak v podstatě během celého, celé práce na tomto projektu. Tady tu scénu asi všichni někdy v životě viděli. Dokumentace byla největším problémem, se kterým jsme se kdy setkali, protože není. Je pro WordPress. Pro WordPress je úžasná. Pokud někdo s WordPressem děláte, tak věřím, že mi dáte za pravdu. Já jsem v ní našel cokoliv, jsem potřeboval, pokud jsem hledal dostatečně dlouho. Ty ostatní pluginy na tom byly o poznání hůře. Uh, některé ji neměly vůbec, některé ji měly v tak dezolátním stavu, že s ní nešlo pracovat. Některé ji měly aspoň pro uh, Core API, uh, ale neměly ji pro psaní pluginů, takže toto byl asi největší problém, se kterým jsme se setkali. Uh, ano, když už, nějaká, uh, prezentace, uh, pardon, když už nějaká dokumentace byla, tak uh, byla strašná. Takže prosím, pište lepší dokumentaci uh, i vy v OpenCartu, v Drupalu, všude, i vy, pokud programujete, prosím, pište dokumentaci. Hrozně nám ušetříte práci. Uh, potom bych se rád podíval na problémy specifické pro OpenCart, uh, se kterým jsem měla se problému nejvíc. Jak už jsem říkal, tak už existovalo rozšíření, ale bylo 6 let staré. Šest let je dřevní doba, takže jsme v podstatě neměli na čem stavět, protože za tu dobu už se OpenCard i PHP změnilo k nepoznání. PHP možná až tolik Ale OpenCard rozhodně ano, takže to byl, to byl velký problém. Neměli jsme v podstatě žádný muster, který by se mohli upravit. Museli jsme stavět na zelené louce. Mezi tím taky vyšel OpenCard 4 což může znít jako úžasné, že vyšla nová, nová verze softwaru, ale ten už nepoužíval OpenCard mod, což je systém pro zprávu pluginů. Takže všechna dokumentace, pokud nějaká byla na nějakých zastačených webech, tak neváděla právě k používání odsmodu, který už se využívat nedal. Uh, osobně jsem měl velký problém s tím, že uh, pokud nahráváte do OpenCartu plugin, musí se jmenovat přesně takto. A pokud uh, těch pluginů máte víc, máte víc verzí, uh, rychle se z nich ztratíte a pojmenovat soubory uh, plugin 1a.ocmo.zip uh, se, se velmi rychle omrzí. Uh, také ZIP musí obsahovat jenom soubory, takže nemůžete zazipovat celou složku, musíte vlézt do té složky, vybrat všechny soubory, ideálně bez těch ZIPů, které už jste si udělali dříve, takže pokud nahrajete uh, nějaký plugin a obsahuje šest dalších pluginů z dřívejšího vývoje, tak to moc fungovat nebude. Uh, takže bych ještě rád jednou vzkázal do OpenCartu, prosím, pište lepší dokumentaci. Uh, co se týče našich problémů, kdy jsme rozbíjeli ID přímo my, Uh, tak Works on My Machine problém asi potkal každého. Uh, z toho mého CZ CZTniku moc radost neměli, takže jsem uh, ze svého pokusného serveru musel nějak plugin dostat uh, dostat ven a vůbec to nešlo. Uh, takže s tím se asi setkal každý, že něco fungovalo u něj, nefungovalo to nikde jinde. Uh, taková kuriozita, se kterou jsem nečekal, že se setkám, uh, vyšla nová hra Starfield. A já jsem takhle jednou otevřel GitLab a koukám 18 issues, to je úžasný, lidi koukají na můj plugin a mají k němu připomínka. Pak jsem zjistil, že nám tam někdo posílá odkazy na torrenty, kde se stáhnou touhle hru. Takže pokud doteď stahujete na Steamu, tak nestahujte na Steamu, stahujte na našem GitLabu, je to tam všechno zadarmo. A uh, já jako uh, internista z CZNku jsem měl tu výhodu, že jsem viděl na logi moje ID, nebo uh, logi -testu, uh, registračního testu. A tak jsem měl možnost uh, si prohlížet uh, všechny logi, které tam chodily ode mě a zjišťovat, kde mám problém. Ale viděl jsem i logi ostatních lidí. Uh, mám radost z toho, že v ústí nad Labem implementují moje ID, aby lidé mohli hlasovat o uh, participativní. Participativním rozpočtu, ale to, že se moje logi mísily s logi s ústí nad levem, až takovou radost nedělal, protože jsem vůbec nechápal, kam se mám dívat. A na závěr, to, že 6 hodin debagování vám může ušetřit 5 minut čtení dokumentace, s tím se asi taky setkal každý z nás. A pokud po šesti hodinách debugování zjistíte, že ten plugin má ten WordPressový hook pro přidání tlačítka a že jste ho nemuseli šest, šest hodin implementovat sami, tak vám to, věřím, zpraví náladu. A to je za mě všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Pokud byste měli nějaký dotaz, tak buď teď, nebo si mě odchytněte v průběhu konference, nebo můžete napsat tady na mail, tam vám poradí někdo erudovanější než já, určitě. A já vám moc děkuji. Tak, dotazy na Adama. Já mám dotaz, já teda moje ID nepoužívám, takže ho neznám moc dobře, ale dá se tam změnit e-mail, je to možný, anebo pokud teda bych ho změnil, bude to fungovat pořád s těma službama, kde jsem ho používal předtím? Dá se to změnit, vy se přihlašujete tím e-mailem do moje ID a moje ID potom předává informace, které si vyžádá ten, dejme tomu e-shop, takže pokud uh, se přihlásíte tady na e-shopu s moje ID, už máte spárovanou identitu s moje ID jako takovým, ne s tím e-mailem, takže by to mělo fungovat. E-mail se můžete změnit na, uh, velmi jednoduše, Při, přijde vám prostě ověřovací e-mail na ten nový, který se tam zadal, uh, bude to všechno v pořádku. Tak si je to všechno, tak díky vám, díky Adamovi a děkuji na další přednášku.